Dobrý den, vážení diváci. Jsem rád, že mezi námi můžu přivítat v cestách k sobě dva milé hosty. Vedle mě po mé pravici je Dáša Kocůrková, tu určitě znáte, je to astroložka, lektorka jógy a naše taková stálá dopisovatelka v časopisu Ve hvězdách. A vedle ní sedí Petr Bartal, s kterým Dáša spolupracuje. A Petr se zabývá takovým organizováním různých akcí s takovou duchovní tématikou tady v hlavním městě Praze. Je to tak, Petře? Říkám to správně? Jo. A zrovna dneska máš teda takovou, organizuješ zážitkovou procházku dneska starou Prahou? Dneska máme právě s Dášou procházku. Jo, to vy dva teda pořádáte? A těšíme se na ní. Dáša provází, já tam. Petr si to užívá. Teď je to hodně moderní a takový oblíbený říkat zážitkový seminář, zážitková procházka, tak co tam třeba děláte na ty zážitkové procházce? Jaký zážitky si můžu odníst jako účastník? Jako tak Dáša nebo Petr? Za mě jako těch procházek jsme spolu měli možná jako k 50, s tím, že celý to vzniklo nějakou jako náhodou trošku. A pokaždé jsou ty procházky jako úplně jiný a když se mě ty lidi ptají, co se na těch procházkách děje, tak já doteďka jako úplně nevím. Mm-hmm. Takže jestli to ví Dáša, tak ono to poví. A jakou máte třeba dneska trasu? Dneska máme trasu z Křižovnického náměstí, kde jdeme po Karlově mostě na hru ke katedrále. Ano. A potom končíme na Janském vršku v kavárně magistra Kilio. Aha. Takže to má spojitost s alchymií nebo se symboly? Nebo... No, tady to už možná Dášu, to tak jako umí o tom hezky povídat. Takže Křižovnický náměstí, tam, kde začínáte, tak tam jsou taky nějaké symboly, pokud vím. Na tom Křižovnickém náměstí začínáme u sochy Karla IV. Ano. A jdeme trasu přes Karlův most směrem k hradu ke katedrále, chrámu svatého Víta, tam končíme. Je to celý takový proces, kdy začínáme tu procházku, procházíme tou věží. Já ji říkám všem hamforaž, protože je to taková oživovací věž. Nese v sobě vlastně živel, oheň, voda, země, vzduch a ta anténa ducha. A tím se to probouzí, celý ten princip. Když jsem si studovala věci kolem Karla IV., který se zabývá apokalypsou, Takže se vrátíme zpátky na Křižovnický náměstí pod sochou Karla. Já už předbíhám. Takže je to spíš, teď jsi mě zastavil trošku v mém procesu, jsem se rozeběhla. Právě, že už jsme byli skoro v cíli, takže se snažím. Právě, že jsme byli na začátku. Jo, a vidíš, to je to, že jsi to nešel, kdybys to zažil, tak bys ten zážitek vlastně měl, protože to je začátek té cesty. A ta cesta přes ten Karlův most je vlastně symbolická, protože původně na tom mostě byl jenom kříž, symbol křesťanský pro Golgotu a ukřižování Krista. A podle toho mýho vlastně subjektivního studia Karel IV. Tu cestu bral přes ten most jako očistnou a nahoru ke katedrále, já tomu vždycky říkám, že to je taková aorta, ji bral jako vzestup, jako stoupání, jako propojení s Bohem. Je. Stejně tak na Karlštejně, kde je kaple svatý Kateřiny, kde sám vlastně Karel IV. Meditoval, očišťoval se a potom po schodech očištěn těch pozemských vlastně věcí, co ho utížily, stoupal po schodech po kolenou, takovou úctu k tomu symbolu měl, do kaple svatého kříže. Mně ta cesta připomíná vlastně i tu cestu naší, kterou jdeme, která je vlastně očistná přes ten Karlův most. V tom Karlově mostě je spousta zajímavých energetických míst a my děláme to, že na začátku si povídáme o tom, že my máme v sobě svůj energetický systém a který, když si dovolíme vlastně připnout k těm místům té energie, tak zažijeme ten zážitek vlastně a vstup do toho času a prostoru, do toho morfogenetického pole a takhle my tu procházku jdem. A já tě zarazím, Dášo, která část toho Karlova mostu je jakoby energeticky nejsilnější? Hele, jak pro koho? To se takhle asi nedá říct. Je to individuální. Zajímavé je, když ty procházky jdeme, tak podle toho, jak se tam vědomí lidi sejdou, když to je vědomá vlastně cesta,
tak podle toho ta skupina je narezonovaná. Proto Petr říkal, že leckdy neví, co se tam děje, protože někdy se tam sejde lidí 20 a někdy třeba 3 a dějou se velmi zvláštní a zajímavé prostě věci. Mm-hmm. A ty lidi mně přijdou, že se tam probouzí, ale probouzí se tím, že si dovolejí vlastně iniciovat se s tímhletím procesem. To znamená, kde je očištěný, tak ten most přejde na pohodu, mm-hmm, a to stoupání pro něj není tak náročný. Když to ty lidi, kteří si nesou nějaký v sobě, co považují za utrpení, tak hlavně u toho kříže třeba to utrpení ze sebe sundávají a stalo se nám, že tam vibrovali, nebo brečeli, nebo prostě se dokotvovali. Je to různý. My potom v té alchymistické kavárně si o těch zážitcích vlastně povídáme a každý má trošku jinak podle toho svého založení. Tak je ta možnost potom toho dozdílení a dokotvení hlavně. Mm. Toho, aby někdo neodešel nějaký rozvibrovaný. Mm-hmm. A jak to máš ty, Petře, když jdeš přes ten Karlův most? Přes ten Karlův most, já jsem vlastně, my jsme celý ty procházky vznikly tak, že já jsem pracoval v domě tam, kde Náša bydlí. Ano. Takže já jsem potom Karlově mostě už tehdy chodil jako každý den, možná rok, s tím, že jako ty doby, co chodíme ty procházky, tak ho chodím jako trošku jinak. Jo, že těch procházek jsme spolu měli několik desítek, spoustykrát jsem to šel sám. Spoustykrát jsem to šel s někým, takže to mám docela jako nachozený a je to jiný. Je to jakoby po každý jiný a po každý, když tam jdu, tak jsem jako otevřený, že to může být úplně nový. No a jak ty cítíš energie Karlova mostu? Někdo třeba říká tím, jak prošel tou rekonstrukcí, že část té své síly ztratil, tak a já to mám tak, že já tomu úplně jako nerozumím a úplně to takhle jako nemám. Já prostě tam jdu a někdy něco cítím, ani nevím, jestli jsou to energie Karlova mostu, nebo čeho jsou to energie, ale jako baví mě to tam. Jo, nějak to mám takhle. Necítím to nějak jako úplně speciálně. Dobře, a když jdete na ten Jánský vršek, do kterého restaurace nebo vinárny, kavárny, jakmile, nevím, jak to nazvat teďka, a probíráte ty zkušenosti těch účastníků zážitkových procházek, tak svěřují se vám třeba s něčím, co prožili, jestli jim to pomohlo, nebo je to nastartovalo nějakým novým začátkům? Jako to třeba u mě, a co mě jako furt překvapuje, furt mě to baví, že to se děje jakoby u všech akcí, u těch procházek hodně, že vždycky, jak tam ty lidi jsou, tak mi přijdou, že přijdou lidi, kteří tam nějak jako mají být a mají něco společného. Mm-hmm. Jo, že někdy tam těch lidí je fakt 20, někdy 3, ale když ty lidi se jako tam, to mě vlastně baví jako nejvíc z toho jako procesu, když jako tam jsme a najednou jako, že ty lidi fakt mají něco jako společného a mají třeba nějaký zrovna jako podobný období a na té procházce se sešli. Jo, takže to mě jako překvapuje vlastně vždycky jako znova, proto nás to vlastně jakoby furt znova baví, jo, že to není stereotyp. A jak ty jsi na to přišel, že budeš pořádat takovýhle zážitkový procházky Prahou? To jsme se jednou potkali s Dášou před domem. Tak to jsi předběh, protože jsem se chtěl zeptat, jestli se seznámili vlastně, tak jestli bych tě mohl poprosit převyprávět nám to. My už jsme se nějak jako znali, že jsme se jako občas jako potkávali, ale nějak jako jsme se nebavili. A já jsem pracoval v domě, kde Dáša bydlí, takže my jsme se tam občas jako zdravili a jednou jsme se dali do křiči. Dáša říkala, že tady zná nějaké jako zajímavé místa, tak říkám, jestli bychom to neudělali jako akci. Tak jsme to udělali jako akci. Takže jste jich udělali zhruba 50 od té doby, nebo? Já myslím, že čistě jako odhadem, já vlastně myslím, že by to tak mohlo být. Mm. A ty vedle toho ještě pořádáš jiný akce? No, my do toho těch... S jinými lidmi, no. Já nevím, kolik těch lidí máš pod sebou, nebo jako, s kterými spolupracuješ? Já jsem to počítal a bylo to něco jako k 70. Jo, něco jako 65, myslím, že těch lektorů bylo, s tím, že ono to tak nějak jako vznikalo postupně. A ty akce jsou hodně různorodý. Jsou to ty procházky, jsou to akce s barvama, se zvukem, s muzikou, meditace, šamanský bubnování. Jo, jsou to jak jako lektoři jdeme takhle z Prahy, z Čech, nebo i ze zahraničí. Teďka je tady z Grónska Hivšu, byla tady Anna Kapihe z Havaje, bude tady Kosy z Ameriky. Jo, hodně jako zajímavý lidi. Která ta tematika je ti tak nejbližší? Já to mám tak, že já to vlastně dělám a můžu dělat, protože mě zajímá tak nějak jako všechno. Jo, takže já vlastně do ničeho nejdu jako úplně do hloubky, ale tak nějak mě zajímá všechno. Jsem schopný
cokoliv. Fakt jako klidně meditace, klidně hip-hopový koncert, klidně měli jsme zážitkový večer s BDSM třeba. Jo, měli jsme akce zážitkový nakupování, fakt jako velmi jako různorodý a u mě to tak čím jako zajímavější, tím mě to jako baví víc. Mm-hmm. A může to být vlastně úplně, myslím, cokoliv. A co třeba zahraniční lektoři? O čem tady přednáší? Tak teďka aktuálně je tady ten Hivšu, což je, myslím, že tady snad taky byl eskimácký šaman a on mě baví jako v tom, že on je prostě přirozený. Mm-hmm. Jo, že on vyrostl, v Grónsku a prostě je takový, jako jak to tam mají. Nebo děláme, to se taky znáte, Gantulg Ganjur z Mongolska. Jsme dlouholetí kamarádi. Jo, takže vím, že jste to. No, takže co si myslím, že ty lidi jako obecně, ono je vlastně jedno, jako jestli jsou z Grónska, nebo z Ameriky, nebo z Havaje, nebo odkaď. Ale co je tam pro mě důležité, je jejich přirozenost. No a tak Dáša je taková jako přirozená, přirozený typ, takže myslím, že zapadá do toho konceptu toho, co chceš vlastně... Takže to nám tak jako frčí, že vlastně s Dášou jsme těch akcí měli asi jako nejvíc, že minulý rok jich bylo 50 jako společných. Hmm. 51, jedna akce. Neděláme jenom procházky, vlastně děláme cvičení, jmenuje se to Cesta vnitřní krajinou. Mm-hmm. A v čem spočívá? Je to spojené vlastně s tím, že cvičíme, děláme různé očistné techniky a zároveň prostě pracujeme to, co je potřeba vždycky pro tu chvíli. Jo, že to je spontánní většinou. Jo, že a to je yoga nebo je to meditace? Je to zaměřený na zbavování se stresu a uvolňování. A je to spojené s lidskýma matricema. A takže vstupujeme prostě i tím cvičením, i meditacema, relaxacema do těch energetických center svých a vnímáme je, čistíme je, pozorujeme je, sdílíme to, zpíváme do nich. Jaký je ohlas těch lidí na tu očistu? Výborný. Tak vidím, že bych to potřeboval taky, takže třeba není to vyloučeno, se přihlásím taky časem. Asi řekne Petě možná jako účastník, jak ho to baví, teď jsme měli zrovna tady. Mě to baví. Tak to bylo řečeno. Jakože mě obecně takovýhle jógy a tyhle věci moc jako nebaví, jo, ale takhle jako s Dášou mě to baví. Mm-hmm. Takže jsi to podstoupil? Jo, jako jsem na nich pravidelně, vlastně na těch všech akcích, jako doposud jsem. Osobně. Mně jde o to, že tam se pracuje s lidskýma emocema, že jde o přirozenost a my tam občas jako vyluzujeme různý zvuky, jo, jsme v různých svých částích, třeba ve své zvířecí části. A to se třeba řada lidí stydí nebo ostýchá, jako něco takhle se projeví. Ani ne. Ne. Ale propojuje se do té lidské srdeční části, do té spirituální a vlastně celý koncept, jako to v tom je. Jo, někdy včera, nebo včera jsme vlastně předevčírem v tom cvičení jsme přišli a říkali jsme to, jo, tak co budeme jako dělat, jo, tak jsme tak nastavený a najednou to šlo úplně do nějaký bazální embryonální roviny. A nakonec jsme všichni končili vlastně v té embryonální bezpečnostní poloze. A jsem říkala, ještě to není úplně hotový, tak nakonec jsme udělali to, že jsme udělali takový velký hnízdo a jeden se vždycky lehl do prostředka jako embryo, jsme ho přikryli a všichni jsme na něj dali ruce. A bylo to velmi příjemný, uvolňující, relaxační. A ještě jsme mu zpívali, no, tak nádhera. No a co chystáš, Petře, dál? Máš nějakou vizi ještě toho, kam bys to chtěl posunout, tu svoji aktivitu? Já jsem vlastně od začátku tu vizi jakoby úplně neměl, že ono to tak jakoby vznikalo hodně jako postupně. A mojí jako nějakou dlouhodobou vizí je prostě přinášet ty lidi, kteří jsou nějakým způsobem zajímaví, pravdiví a mají co přidat, tak nějak dávat vědět lidem, že existují a dělat jakoby tyhle ty... Oni to vlastně nemusí být akce, ono to může být jako úplně cokoliv. A takže dělat zajímavý akce se zajímavýma lidma. A nemám jakoby úplně vizi konkrétní, že sám jako nevím, co z toho jako ještě může vzniknout. A děláš to tak, že ty lidi nejdříve poznáš a pak teprve si je přizveš na ty své akce? Nebo... Jako je pro mě důležitý, aby mi ty všichni lidi jakoby ladili, abych za ně mohl dát pomyslně jakoby tu ruku do toho ohně. Ano. Jo, že na začátku jsem to měl tak, že jsem si tu akci potřeboval zažít,
Což už pak jsem to měl tak, že jsem ty lidi potřeboval aspoň potkat. Pak stačilo po telefonu. A už jsem třeba z kosy z Ameriky jsme to dělali, že jsem ji akorát viděl na obrázku. Jo, ale že už to vnímání a tu citlivost mám poměrně, že to chytnu. A ty lektory ze zahraničí to ti někdo doporučuje, nebo ty si řekneš, tohle bych tady chtěl mít a hledáš cestu k němu? Ono je to jako tak, že lidi se mě ptají, jako jak na ty lektory přicházím, kde jako hledám a já říkám, že vůbec jako nehledám. Já jsem nikdy jako nikoho nehledal a téměř jako ani neoslovoval, že to vždycky byla nějaká jakoby shoda nějakých okolností, náhod. Někde jsme se potkali přes někoho, někomu dal kontakt někdo mě, někdo, nebo někdo někomu z tou kosy. To byla souhra tisíc okolností, kdy ona najednou tady přiletěla, což je na rozhovor celý jako další. Takže to byl nějaký jakoby proces, který jako nějak běžel a je to většinou nějaká shoda okolností. A pro letošek chystáš třeba ještě něco nového, zvláštního? Z tvého pohledu. Chystám, ale zatím ještě nevím přesně, co to bude. Že mě to jako hodně tahne spojovat jako věci, které spolu zároveň jako nemusí souviset. Jo, že třeba včera jsme se bavili, měl jsem setkání s jednou holkou, která hraje na harfu. Velkou harfu, úplně skvělý, ale třeba mě tahne klidně dělat ty hip-hopové koncerty nebo cokoliv, takže mě tahne pospojovat jako věci, které spolu zdánlivě nesouvisí. Něco úplně zajímavého. Že ono, ty akce jsou vlastně stejně nakonec jako stejný. Že on sice každý ten lektor nebo každý ten člověk to má trošku jako jinak. Někdo to má přes barvy, přes malování, přes meditace, bubnování, chození, ale na nějaký jako další úrovni je to po každý stejný. Jo, takže ty lidi, když to dělají doopravdy, ať už je to malování, nebo hra na harfu, nebo móda, nebo cokoliv, tak ono to na nějaký rovině je vždycky stejný. Není tam v tom jako rozdíl. A Dášo, co tobě dává spolupráce tady s Petrem? My se na sebe dokážeme dobře vyladit a nám to spolu nějak funguje. Že když si povídáme o nějakých projektech, tak na to vlastně reagujeme hodně podobně. Takže nás to jako baví vlastně tohleto sdílení. Jo, že nás to tak nějak přivedlo do těch projektů a většinu věcí, které jsme vymysleli, tak vlastně jsme je i sformovali a uskutečnili se. A, takže se to neseká, jo, že se to vlastně jako, že se to protáčí. Někdy to má různé fáze toho protáčení. A je to možná i přátelství, bych řekl, není to jenom spolupráce, ale je to prostě přátelství. A chodíš třeba na jiné lektory, které pořádá Petr? No určitě, to já jsem velmi obohacená, protože jsem kolikrát pozvaná jako host a mě zase přijdou zase na naše akce a mě tohleto právě kolektivní sdílení jako baví, to je úplně úžasný. A kdo třeba ti utkvěl v paměti z těch lektorů? Hipšu nebo Honza Bím, ty jeho techniky Ho'oponopono. Nebo ta havajská šamanka, co tady byla Anička, jí říkám. To spolu jsme si tak úplně padli do boka, jo. Tak úplně jsme si to tak užili. Leilu mám ráda Náma. Jsou vlastně lidi, kteří s Petrem spolupracují a jsme si blízký srdce. A byli jsme na svých akcích, jo, že vlastně se to propojuje, jo, že každý děláme něco, ale přitom jdeme svojí vlastní cestou a je to obohácení. A děláte cestě. Něco třeba, když děláte zážitkové procházky Prahou, že byste se vydali i někam dál? Opustili třeba Prahu a překročili její hranice a vydali se na jiná zajímavá místa? Na Karlštejně jsme byli. Jsme byli na Karlštejně. A co jste tam našli? To je zase o tom zážitku. Někdy ty věci, nevím, jestli jsou úplně sdělitelný, jako když jsi tam s námi nebyl. Jednu zkušenost jsem měla právě se vstupem do míst v kapli svaté Kateřiny, ale nechám si ji pro sebe. A Petr, co třeba, ty jsi tam objevil, na tom Karlštejně. Na tom Karlštejně, to je zase jako podobná jako odpověď, já ti na to odpovědět úplně jako neumím.
Takže každý máte nějaký svůj zážitek, který si v sobě nesete a s tím pracujete potom dál nějak? Jasně. Čím jsem se třeba teď zabývala, je to teda moje taková subjektivní individuální cesta v tom, že jsme v čtyřce 2014, kdy ty osy čtyřkové, jako když máme čtverec, hmotu, když se vlastně propojí, tak udělají osu horizontální a vertikální. Horizontální osa je vlastně stoupající nahoru až k nebesům. A ta spodní horizontální osa až vlastně k hlubinám jo, toho všeho vědomí. Myslím, že ta trojka předtím byla hodně o těch věcech mentálních. A ta čtyřka to dokotvuje do hmoty, do vertikální osy. Jo, takže ta horizontální osa se spojuje s tou vertikální osou. A to je ta vlastně to, co jsme objevili v těch horizontech a těch hloubkách vlastně převíst do té vertikální, do té formy, do té jistoty, do té hmoty vlastně to protočit, jo? Že ta jedna osa je taková, druhá taková. A ještě jsem si to sama pro sebe poskládala vlastně jako nekonečno, kdy to jsou dvě osy a to je ta živá alchymie. A ještě jsem si tam udělala takový květ života vnitřně, který je prostorový a roztočila jsem si to. Takže se ty věci dějou. Já tomu říkám oživovačem, hám, fóraž. Vstupování vlastně do prostoru, do hmoty, tyhle věci mě vlastně baví hodně. Že mně přijde, že to jsou takové ty esence v nás, které nás probouzejí za prvé naši podstatu a za druhý nám přináší radost, štěstí a úplně nám oživují ty buňky. Že vlastně součástí třeba těch cvičení, já tomu říkám cvrnkání do epifýzy, že to oživuje vlastně v nás tyhle ty esenciální části. Tak to je vlastně součástí té čtyřky, jo, že ta čtyřka je úplně boží, jako jsme říkali, hmota je úplně boží. Jo, to je vlastně ten čtverec v tom kruhu, hmota je boží. A jak ty, Petře, vidíš letošní rok? Jak vidím letošní rok? No. Já myslím, že se všechno tak jako hodně urychluje. A hodně to tak jakoby prčí a je to na nějaké cestě, což vnímám jako delší dobu a i to je důvod, proč ty akce asi dělám, že to všechno jde k nějaké pravdivosti a že ty věci, které už nejsou aktuální nebo jsou jako z minulosti, že se jakoby čistějí, aby to jakoby mohlo vrčet ještě jako víc. Takže nás čeká ještě jízda, teda jako vás poslouchám. No jízda, já jsem si pro tu jízdu, pro ten čas, prostě ta čtyřka je o čase, tak jsem si koupila hodinky. Oranžový baba, že jo, ženský. Si nevybírala, říkala jsem chronos na ruce s tím zdviženým prstem. To je ten respekt, ale zároveň je propojený s tím kairosem, v té zase ose. A říkala jsem, no jo, tak ze výjezdného času do toho chronos času. A položila jsem si je doma na stůl a zjistila jsem, že je tam vybroušená hvězda. Takže ten chronos se mě s tím kairosem zase stejně propojuje v těch osách. Tak jsem si říkala, je to výzva, takže já jsem si letos dala za cíl, abych ty čtyřce šla kupředu. Dala jsem si takový nějaký vnitřní úkol, že udělám výstavu skleněných obrazů s tématem čas. Chronos a kairos. A jak ho chceš namalovat, ten čas? To ještě nevím. To je takový, že teď se mě to tvoří. Jo, že až vlastně to ucítím, tak to teprve v tu chvíli vlastně proteče. Jo? To je taky taková alchymie. Prostě. Je to alchymie. No? Je to s tím spojený. No. Já vás pozvu na výstavu. Dobře, budeme rádi. Chronos a kairos. V obraze. No a Petře, když říkáš, že to takhle bude pospíchat, moc válat kupředu. Já mu půjčím hodinky. Člověk musí jakoby stačit, nebo s tím dechem, aby prostě všechno stačilo sledovat. Aby reagovali těma přednáškama, lektorama. Zvládáš to? Ono mi jako trošku nic jiného jako nezbývá. Že jsi jakoby hozený do vody. No, že ono je to vlastně jakoby tolik, že vlastně minulý rok těch akcí bylo téměř jako každý den. A fakt na to nemám vůbec jako čas o tom nějak jako přemýšlet a něco moc jako řešit. Jo? Prostě v tom nějak jakoby pluju a ono mě to nějak jako vede. Někdy to jde líp, někdy to jde hůř, ale nějak jako obecně to jde. A kdy jsi zjistil, že chceš dělat tyhle ty věci vůbec?
Já jsem ji... Kdy se to v tobě probudilo? Já jsem ji nikdy žádný nechtěl. A ono to vzniklo jakoby spontánně zase shodou jako spousty jako okolností a spousty jako náhod, kdyby se mě zeptal před 3 lety, myslím, že tak 3 roky zhruba ty akce jako běžejí, kdy to je jako příběh jako zase na další jako rozhovor, možná i jako knihu až. No, jo, tak na začátku byla nějaká jedna první akce? Na začátku byla jedna první akce s Honzou Beamem, ano, která byla úplně náhodná v uvozovkách, pak byla akce druhá, pak byla třetí, stále s tím Honzou a potom a tak nějak domluvili, postupně. Jako že prostě budete tohle pořádat spolu. Já jsem byl na jeho akci, ano, někdy ty 3 roky zpátky, s tím, že on s těma akcema začínal tehdy a měl na webu, že hledá lidi, kteří by mu to organizovali. A mně se to líbilo, tak říkám, tak jednu akci jako udělejme. Tak jsme jako domluvili termín, ano, a do toho jsem to pak chtěl jako zrušit, že to neumím, jak se to jako dělá. Naštěstí jsem mu tehdy nezavolal a ta akce proběhla. Pak proběhla druhá a už to jako postupně... Takže předpokládám, že s kladným výsledkem proběhlo. S kladným výsledkem úplně jako neuvěřitelně, kdy já jsem do toho ještě jako onemocněl, takže jsem pro tu akci téměř nic jako nedělal a ona najednou jako byla. No, takže to vypadá jako, když ti někdo vede ty kroky. Naprosto jistě. Naprosto jako jistě. No. Jo, že tam... To si našlo mě, já jsem si to vůbec jako nenašel a... Fakt to nebyl nikdy můj záměr a můj jako cíl něco organizovat, jako vůbec nejsem vlastně ani organizátor. To je hezký, když organizátor o sobě řekne, že není organizátor. Tak alespoň je to bezprostřední. No jo, ale tak, a jsi spokojený jako s tím, že si tě to našlo? Jo, jo, já myslím, že... chceš být organizátor, když to převrátím. Ono je to jako takový, jako pro mě to jako celý velmi jemný, že já se jako organizátor jako nevidím, že já jsem vlastně jako organizátor jako dost jako marnej, jo, že mě to moc jako mi přijde, že mi to jako moc jako mě jde nějaká trošku jako jiná část. To organizování takový, to už je taková vlastně jako u filmu, to je vlastně taková produkce vlastně jako výkonná, kdy to není ta část, která by mě nějak úplně jako bavila, ale nějak to jako je to k tomu potřeba, nějak to jako funguje, takže organizátor, tak asi jsem, no. Petě jde v těch prstvách ještě. Jo, super. Mně se jako hodně líbí, já jsem o tom přemýšlel, jak máme Merkur posel Bohu, kdy já vlastně se vnímám jako trošku jako posel. Jo, kdy ty lidi, kteří mi přijdou, že jsou něčím jako zajímavý, mají nějakou hloubku, inspiraci, tak jakoby přenést, jako dát tu zprávu někam jako dál. Tak to máme asi podobně. Jo, takže někde jako spíš jako tudy. Jo, kdy i tím, jak mě všechno jako zajímá, nemám k tomu jako úplně předsudky, tak vlastně přinesu jakoby téměř jakoukoliv zprávu. Jo, a proto i třeba já do toho nejdu vždycky úplně jako do hloubky, protože abych mohl přidat 1000 zpráv jako za to, tak už to pak ani nevím, když ji přidám druhý den. Někdy. Kecá. Já jsem ho zažila, když šel do hloubky. Někdy musím. Nemusí, chtěl. Tak a Romane, a co ty, co časopis ve hvězdách? No září na nebi, tak... Na nebi, a co na zemi? Ale to je právě ten Kairos a ten Chronos, co na zemi? No na zemi to je zase ten lidový léčitel, takže to máme tak jakoby rozdělený, ale já musím zaťukat tady na dřevo, že to tak nějak ta hvězda pomalinko stoupá a nacházíme si víc a víc čtenářů, za to jsem moc rád. A přesně jak tady Petr říká, že hledá takový, je tím poslem těch zpráv, který zprostředkovává lidem, tak já se cítím asi v té samé roli, ne jako nějaký velký manažer nebo šéf-redaktor, ale v podstatě musím říct, že spousta těch lidí si mě našla sama a buď to mě oslovili, anebo neoslovili a podle toho jim dávám v tom časopise prostor. No a jsem mimo jiné rád, teda Dášo, že do něho pravidelně přispíváš. Ještě tam je nějaké rozšíření teď, není tam? No tak, má to třeba souvislost s vámi, no. Protože třeba
Teď jsme začali s letošním rokem ještě takový stránky, my jsme to nazvali úplně takový technicky, jakoby servis se to jmenuje. Já jsem to totiž zdupala, proto se na to ptám, jo, aby to bylo živý. To je ten Shemham Foresh. A to semínko přišlo od tebe a ono sklíčilo a povím, hernej se dáš a má pravdu. No, protože my to ještě oživíme, takže přesně takovýhle zážitkový semináře, procházky, to, tak to bych tam rád podchytil, aby jakoby ten časopis žil, dýchal s tou současnou dobou, aby nejenom, že si ho lidi schovávají a archivují, ale aby taky jim byl ku prospěchu teď, když žijou ten život, tak aby se mohli něčeho hodnotného zúčastnit. A tohle zase jsem pocítila jako já svůj úkol, to oživování. Jo. Živá voda, mrtvá, ne, nejdřív mrtvá voda, tak živá voda, to je ta pohádka o zlatou lásce. Jste vy vodnáři, že? Ale vodnář, ale nevylej vás ty karafy. Já vím, že to je vodu, éter. Ale éter, no, toho ducha. A že vlastně mě to dovedlo na té mý cestě a v tom procesu vlastně k tomu klíčení a aby ty věci nebyly mrtvý, ale vlastně živý. A no, vlastně naučilo mě to pracovat s tím, aby ty lidi to žili, jo, aby se to žilo, aby to bylo zábavné, aby to bylo radostné, aby to bylo prostě vtipné, že někdy ty traumata jako jsou, je potřeba je dostat ven, ale takovou tou sandvičovou metodou, že radost, trauma, radost, jo, a nejenom trauma, jo, takže ať se ty věci vibračně jako zvedají tady do té roviny. Tak já myslím, že o tohle se snažíme v časopise, aby tam ty energie prostě tak nějak pluly, aby to nebylo všechno přízemní a snad se nám to daří. A tě zase zdupuji, když to myslíš, že ne. On to ale docela bere, když ho zdupuji. Ne, tak já vždycky nad tím přemýšlím a opravdu si snažím vždycky vzít si to lepší z toho. O, já nejsem paní učitelka. To snažení, víš. Ano. Ta snažení je ta vrstva. No a Dášo, teda, když takhle ta odezva jde směrem ke mně, k tomu časopisu, máš takovýhle návrhy třeba i směrem k Petrovi a k organizování těch seminářů? Když se Petr zeptá, tak jo. Jo? A jak to Petr bere? Většinou to pak vezmu. Než mu to projde těma vrstvama. No jo, no, tak člověk s tím musí umět pracovat s takovou informací. A podle mě by si měl vždycky vzít to důležitý, podstatný, to lepší z toho. To živý. Tak, aby jako se nestáhnul a nebyl v obraně proti ty informace. Já to tam jako vnímám, ať už v těch akcích nebo čehokoliv dalšího, že je důležité, aby to bylo jako živý. Jo, že to je furt jako živý a proto to není nikdy jako monotónní, že je to furt jako jiný a tak nějak se to vyvíjí, že? Kdyby jsme možná to, co děláme teďka, je to skvělý, ale třeba za 5 let už by to bylo jako starý. Jo, takže proto, aby to furt nějak jako tepalo a nějak to žilo a bylo to v souladu s tou jako momentální nějakou energií nebo situací. Rozumím. A Petře, přijdou taky třeba lidi takový v úvozovkách laici, kteří vůbec nevědí, co od toho očekává, to přednášky nebo ty procházky, a pak je to chytné? Docela často. Jo? Jo, jak na to reagují takovýhle ty? Z čeho mám jako radost, že na ty akce chodí jako lidi, i kteří by na takovýhle akce třeba ezotericky jako nechodili. Jo, že myslím, že ty lektoři pro mě mají několik jako společných věcí. Jedna z nich je pravdivost, jedna z nich je, že mají nějaký přesah, ale zároveň jsou na zemi. Takže ty věci jsou zároveň jako praktický a někdy ty lidi jako reagují jako všelijak, protože oni přijdou jako na procházku a tam se kromě té procházky děje ještě něco jako dalšího, jo, což někdy může jako překvapit. A o to mě ty akce jako víc baví. Že to je tam fakt jako vždycky jako překvapení a že ty lidi fakt jako neomylně tam přijde prostě lidi, kteří tam prostě přijít mají. Ještě se zeptám, vy za pár minut vyrazíte vlastně Prahou, budou tam na vás tam čekat hlouček lidí, kteří se s váma budou chtět zúčastnit zážitkové procházky. A nedávno tady v Praze byl takový poměrně renomovaný, uznávaný autor mnoha krásných knížek, Dan Brown, který se věnuje symbolice, symbolům, a zjistil, že Praha je na tohle úžasná a v podstatě prohlásil, že se zastyděl, že tady někdy předtím v životě nebyl a že to bude muset napravit do budoucna.
Kam vy chcete, podle jakých symbolů nasměrovat ty lidi, když je vedete tou Prahou? Ale my nikam nesměrujeme. Ne? Necháváte to volně plynout? To je život. A zprostředkováváte jim třeba i takový zážitek těch symbolů, těle těch věcí, které tady Dan Brown teďka objevil? Já myslím, že my tam jako pracujeme s tím, nebo spíš jako dáš, co tam prostě v tu chvíli nějak je přítomný, že i ty procházky, jak jsou po každý jako jiný, tak někdy jako jdeme a najednou prostě vidíme symboly, které jsme si běžně jako nevšimli. Jo. Jednou jsme to měli s klíčema, že jsme všude viděli klíče. Jo, a vždycky je tam, často je tam jakoby nějaký jako téma jednoho svatýho Václava, že všude na nás jako koukali, když jsme tu trasu prošli prostě tolikrát, tak ono tam těch věcí je tolik, že když ji půjdeš tisíckrát, tak furt máš jako šanci si stále co objevovat. Si všimnout úplně nových věcí, kterých si jako neviděl. Dobře. A teď, když máte tu možnost tady hovořit na kamery, jak byste přesvědčili diváky, aby přišli zrovna na vaši akci, na vaši zážitkovou procházku? Jak byste pozvali? Romane, přesvědčili. Taky jsem si říkal, no, že mi nikoho tak asi jako přesvědčovat úplně jako nechceme. Dobře, tak možná jsem se vyjádřil špatně. Ale podnítili zvědavost, když by si řekli, a tam bych chtěl být, tam bych, toho bych se chtěl zúčastnit, chtěl bych o tom něco vědět, tak. Tak ať přijde. Přijď. To je, Romane, v těch vrstvách. Já jsem se zabývala tím, že já se trošku někdy připadám jak instalatér, kdy prostě to teče v různých vrstvách toho vědomí. A když to neteče přes přímý proud, tak se to většinou někde jako zachycuje. Jo, když prostě řeknu, měla bych dělat, už se do něčeho tlačím, musím něco dělat, ale dělám to, je to, že jsem přítomná v té energii. A když já bych někoho měla přesvědčovat, tak je to pro mě divný. Takže je to taková forma nátlaku. Je to určitá forma vlastně něčeho. Buď to vyplyne z toho rozhovoru, co tady dneska vlastně jako je, že někomu to něco probudí, co by mělo chuť se vyzkoušet, a nebo má jinou cestu. Víš, že to asi nejde nějak tak, že to je potom magie ovlivňování nějaká. Rozumím. Jo, že to tak z toho vnímám. Dobře, a tak tedy na závěr, když bychom to měli nějakým způsobem uzavřít, to naše povídání, tak co byste chtěli třeba našim divákům vzkázat? Jak by se neměli nechat přesvědčovat a tlačit do těch věcí, ale prostě tak přirozeně vnímat všechny ty záležitosti a spontánně přijít na takovou akci? Možná si klad prostě věřej sobě. Jo, že my, já třeba skrze ty akce tam můžem něco jako ukázat, můžem ukázat nějakou inspiraci, nějakou jako věc, ale ať hlavně věří sobě. Jo, že něco tam jako, jak je takový to přísloví, ničemu nevěř, ale všemu naslouchej. Jo, že vlastně každý si z té akce nebo z toho vezme to svoje. Takže my vůbec, aspoň za sebe, nemám žádnou někoho nic poučovat, přesvědčovat, nic. Posuzovat. Že si to každý si tam vezme něco jako svého a co mu to dá, my to nevíme, jako na těch procházkách, co si kdo jako odnese. A Dáša? Vím, že nic nevím. Petr mě inspiroval. Takže tím můžeme uzavřít naše povídání, že víme, že nic nevíme. V podstatě. A budeme se těšit, že jednou budeme vědět. Ne. Já myslím, že tady něco jako ještě, jako, že my na nějaký rovině jako víme, ano, ale na nějaký rovině tady prostě něco jako většího, co ani jako vědět nemůže. Nebo jako já ani jako nechci vědět, nebo jako nějak mě to jako jedno. Jo, budu, nebudu, prostě. Já už jako něco vím a to, co vím teďka, mi stačí, ono se to bude vyvíjet, ale některé věci jako nevím a baví mě. Že nevím.
Dobře, já to mám obráceně, já když něco nevím, tak si to zjistím, ale... Google. A to je to propojení, když my máme ty vertikály vlastně čistý, v tom je to tajemství. To tajemství, vlastně to secret je v tom, že potom můžeme tu horizontálu pustit přes sebe. A to je to tajemství, že ty věci se rychle zhmotňují ve chvíli, kdy to má kudy protýct. Mm-hmm. Ale jak to protýká po těch vrstvách, tak to někde odteče, nebo se to sekne. Takhle to já ping a je to... Takže ping, já vám děkuji za návštěvu, byl jsem rád, jsem rád, že jste přišli a ať jsou dneska plní zážitku vaši návštěvníci. Děkujem. Děkuji. Taky. Naschledanou. Naschledanou.